Čau všichni, to jsem já, Vova, dneska jsem natočil pro vás video reakci, jak reaguju na různé faily od známých a fanoušků, tak jdeme na to, jdeme se podívat na ty faily. Jenom zapnu telefon a jdeme na to. OK, první video, co nám poslal Míša Morávek, tak se na to jdeme podívat. Co to bude za fail, jsem na to zvědavý. Asi to hodně bolelo, jak spadl na krk, tak to se mi nikdy nestalo, popravdě, a Míša, doufám, že jsi v pořádku. Oh shit, ok, jdeme na další fail. Fail od Lukáše, co to bude? To bude něco na trampolíně. A... oh shit, přímo na hlavu. A to bych nedělal raději. Nejdřív se naučit pořádně aspoň jedno salto na zemi a potom zkusit, že bylo na trampolíně. Oh, ok, Ondra Friedrich nám posílá další video, tak jdeme se na to podívat. Tak, co to bude? Au, to muselo bolet asi, Ondra, what the fuck. Jsem myslel, že ty nikdy nepadáš. Ale asi padáš. Další video. Podíváme se na to, co to bude. Oh, přímo tahle na bok. Ještě, že tam byl písek. Ale... Dobrý. Další video. No, pěkně si políbil trávu. A tak stává se, nevadí. Jdeme dál, jsem zvědavý, co bude dál. Tak co to bude? Full and back. Oh! Jsi v pořádku? Asi to hodně bolelo. Shit. Proč to děláš? Ok, další video, další fail. A tohle bude co? Něco... Ještě, že to nebylo na hlavu. Ale když ukazuješ, že všechno dobré, tak všechno dobré. No, ok, teď mám sérii failů, tak jsem na to zvědavý. Co to bude? Jako vypadalo to pěkně. Ale nic vtipného tam nebylo. Ale bylo to super. I když to byl fail. Ještě, že se trampolina neprotrhla pod tebou. Ale dobrý. Třetí video. Tak what the fuck. OK. A poslední video. Oh, pěkný skok. Jinak. Další videa. Parkour fail s provovou. No, jakoby já tady celou dobu čekám, jestli bude nějaký vtipný fail. Zatím to jsou faily, co nejsou moc vtipné. Přímo na krka. Tady mám nějaký fail od Filipa. Ohoho! Přímo na břicho, double back, double front na břicho. Dobře. Tak to jsem zvědavý, co teď bude. Fliky a... Cože? Tak to jsem viděl jenom, takový videa jsem viděl jenom na YouTube a... Oh, tohle je asi první vtipný fail. Tohle není možný, jak to? Hej, vždycky jsem se bál, že když dělám fliky tahle někde v zavřeném prostoru, jsem se bál vždycky, že nalítnu tahle do zdi. Proto když dělám v takovém zavřeném prostoru, tak se snažím koukat. To jde, když zpomalíte ty fliky, tak potom to jde. A pokračujeme dál. Další nitrova. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. A máme tady vyražený dech od Jirky. Bitvista. Co jsi udělal? OK. Ty jsi
povadu. Yes, kámo! A další? Tak to jsem ještě neviděl. Snad rameno je v pořádku. Tady toho je víc? Co to bude dál? Au. Pěkný. A jako to byl fail? Já bych neřekl, že to je fail. Je to dobrý? Tak co to bude? Můžeš víc trénovat. A my jdeme dál. Bude fun dál. What the fuck? Tak teď bude něco vtipného určitě. Au. Na záda. Nemůžu si představit, jak jsi měl ty záda červené potom. Asi hodně. Tak. Co? Úplně mám respekt z těch trampolín. Nedělej ty věci, které neumíte nebo máte strach, tak raději to neskoušejte, protože to není bezpečné. OK, další video. Jsi neměl moc výšku, můžeš mi zkusit běž nahoru. Jáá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 á
nic nevím. Oh, what the fuck? To jsem ještě neviděl nic takového, ale je to husté. Tak Webster do sedu, proč ne? A úplně zmizel. Wow, pokračujeme dál. Pěkný rondát, pěkný. Asi nejvtipnější rondát, co jsem... Okej. Au. Tak vypadá, že jsme se podívali na všechny faily. Každopádně můžete dál posílat, pokud to video bude mít úspěch, můžete dál posílat na skills Instagram faily, tady máte odkaz, protože to je můj druhý účet, na který se dívám. Doufám, že příště budou víc vtipnější videa, tak se na to budu těšit, posílejte to, podíváme se na to, natočíme další díl. No a já se na vás budu těšit na skills campu, doufám, že dorazíte, tady máte odkaz, v letě se vidíme a odkaz na e-shop najdete v popisku. Skills dodává skill. A já se s vámi loučím, čau.